Já bych teď ještě ráda přivítala paní Tomkovou, která je členkou Archeologického ústavu hlavního města Prahy. A díky této dámě se podařilo vyhloubit díru na lípu, protože hloubit díry v památkově chráněném území není tak jednoduché a nemůže si to dovolit každý. Takže předávám vám slovo a moc vám děkujeme za velkou pomoc. Dobrý den všem. Ano, já bych velice ráda na tomto místě připomněla, že stojíme skutečně na památném místě spojeném s počátky české historie, která přitom sahá vlastně mnohem hlouběji než onen zde stojící kníže Bořivoj. A proto bych strašně ráda na tomto místě využila příležitosti poděkovat všem, kteří nám pomáhají vlastně ochraňovat tuto lokalitu, tuto památné místo a kteří nám současně umožní i jeho poznání, takže v první řadě je to samozřejmě, jsou to všichni na městském úřadě v Roztokách a současně i ti obyvatelé, kteří vlastně nám umožní vstupy na pozemky a my právě když jim tam potom hloubíme ty jednotlivé jámy. Možná by vás zajímalo, co jsme tady našli při té jámě, protože si řeknete, no tak jáma pro lípu, může se tady něco najít. Samozřejmě, velice ráda bych vám zde předvedla onu zlatou slepici z 12. kuřaty. Bohužel, nepovedlo se. Ale našli jsme tu jinou zajímavost, překvapivě, a to vlastně úlomek kousku vlastně země, tady z okolí, někde od Úholiček nebo Umětic. A tak, když se ta hrouda, když se nám rozlomila, tak tam vlastně se ukázala skamenělina staré, pradávné, jaksi mušle, zřejmě nějaké srdcovky, již z doby křídy z Cenomanu. Takže já to říkám jenom kvůli tomu, že vlastně my archeologové nejenom chráníme vlastně naše památky, ale vlastně snažíme se uchránit i to, co vytvořila naše matka příroda tady pro nás, pro všechny, aby se nám na této zemi dobře žilo. A proto bych té naší lípě samozřejmě popřála ze srdce, aby měla dost váhy, dost síly a aby vlastně měla dlouhý život, tak aby zažila další staletí naší historie a aby byla svědkem tak příjemných setkání, jako je to dnešní. Moc děkujeme a jsme rádi, že jste přišli a že vám můžeme poděkovat.